Vítám vás u dnešního videa a dneska si spolu zase zahrajeme The Sims 3. A ještě pořád budeme zařizovat, protože mě to hrozně trvá, mě vždycky jeden pokoj vyjde fakt na těch 20 minut, jak dlouho trvá to video. Takže to bude trošku pomalý proces, ale aspoň se máte vždycky na co těšit, když to nemáte všechno v jednom díle. Tak jo, můžeme jít na to. Tady ten spodek už teda zařízený, takže jdeme nahoru. A nevím, jestli to tady mám celý znova takhle v oběd. Já nevím, jak budu chtít vlastně ty pokoje úplně. Ale tady bych každopádně dala teda nějakou chodbu. Tady, kde jsou teda ty blbý schody. A já prostě chodbu. Tak. Chodba. Super. A já tady budu chtít teda nějakou ložnici a pokojíčky dětský. Nevím, kolik jich tam udělám, kolik se jich vleze. Já zase nebudu dělat jako nějakou extrémně početnou rodinku. Snad. A tak bych takhle chtěla teda nějakou tu ložnici. A ať je velká, to je jedno. Ale teda jako naše ložnice zatím. Kdybych teda udělala nějaký jako dětský pokoj. Tak, dětský pokojík. A ještě nějaký by to chtělo, takže tady uděláme tak jako ještě pořád tu chodbu. Tak to vedu. No, tady jdeme tomu uděláme ještě jeden dětský pokojík. Takže tady máme jeden, druhý, tady máme ložnici. Teď se v tom úplně ztrácím, protože tam nemám podlahu. Takže dáme zase naši provizorní, naše oblíbená bílá, která se občas i použije. Tak, super. Zvedá, jak to bude vypadat teda. Tam bude mít střechu. No. Tak to bych mohla jako dotáhnout, bych řekla. No, takže tady to ještě trochu poupravíme, protože to se mi jako nezdá. Proč to tam vlastně mám tak blbě. Jo, no, stane se. A když budu chtít, tak tady pak třeba nějak časem můžu něco ještě dostavit. Takže plánuju, dejme tomu dvě děti. Jedni rodiče. Jo. Tak, teďka každopádně jdu zařizovat akorát tu ložnici. Jo, okna. Chci okna. Tam mám hroznou tmu. A jsem z toho nesla. Takže tady dám. Nejka mám dát to v okno blbý, než to nikde nehodí. Fakt nevím. Ani nevím, kam tady dáme jako postel. To je jedno, to se zařídí, tady dáme. Třeba. Tak, jdeme tady. Tady je mi to celkem úplně jedno. A tady. Tady. Já to stejně ještě budu dávat jakože světla někam. Asi tak. Takže mi to nějak jako úplně jedno. Zatím. Ale tady je furt hrozná tma. Teda tady v tomhle tom pokojíku. Tak ještě jedno okno si sem teda dám. Tady v tom koutě je takový. A jedno. To už neřeším, když ještě to bude tam tma. To je fuk. Tak jo. Ložnice. A já nevím vůbec, jakou barvu bych chtěla. Mně by se líbila taková ta mentolová. Mentolovo-bílá. To by se mi líbilo. Takže podlahu bych možná nechala. Ne, podlahu bych dala takovouhle. Takovou lehce do hněda. Tohle, nebo tohle.
Dobrý, tak chci. Tohle, tohle bude super, nebo tohle? Tohle je hezčí, super. A k tomu bych dala takový, takovou pěknou tapetu, já nevím, jak si tady najdu nějakou takovou. Tohle, ale v mentolový. To bylo hezký. Tak to zkusím. No, ještě nějaká, která by se mi líbila víc, jako ty. Nevadí. Tak si tam nechám asi zatím tuhle. A tu si teda změním na tu mentolovou, jestli to, která k tomu koberci vůbec půjde, zkusím to. Ano, to je ono. Super, to se mi líbí. Obávám se, že budeme muset asi rozšiřovat, protože se mi sem navleze postel dvojitá, že jo? No jasně, že ne. No. Nebo jo? To těžko. Takže rozšiřujeme. Za chvíli jsem zpět. Super, máme rozšířeno. Teda. A to vypadá i líp. Takový efekt, ten pokoj se mi už je prázdný. A nevím, jakou tam do teda postel, ale... Jsou takový divný. Nehezký. Já se jem jako v obyčej, no. A dám ju bílou. To je hezký, že jo? Ha, to se mi líbí. A teď nevím, jestli tohle polštář nebo ta peřina. Asi polštář, nebo já nevím. Jo, polštář tady tím má vlastně. A to bych dala zase takový jako mentolový. A no, víte co, to radši bílý. Tím se zkazíte. A tady to bych možná... Tady to hnědý chci bílý. Nebo takový jako světlejší zelený. Krásný. To se mi prostě líbí, to je fakt hezký. Tak, nějaký noční stolečky, které by k tomu šly. Což tenhle teda opravdu není. Tenhle možná. Jo. Tam dáme tyhle ty stolečky. Nějakou hezkou komodu. Bílou samozřejmě, co tohle. Ale to chci u stěny. Fajn. No to je teda zrovna hnusná, takže tu ne. Co tohle. Ne. Tohle. Jo, to by šlo. Nesmí chybět samozřejmě, že jo? Jak jinak? Protože tady tu mám teda jako úplně všude. Ale to už jako neřeším.
jestli já tam dám asi zase nějaký... Bílým to dám asi, nebo mentolovým, co já vím, až kouk. Je v nějakým hezčejším provedení. Nebo to může ladit i ve... Tady s tím. Počkej, ještě tady tohleto. To taky dáme bílý. Že jsme to nehodí jako hnědý. Ano. Nějakou pěknou lampu, tady takovou jako bílou si představuju, stojací, jako hezkou. Je tady nějaká dle mých představ, To svítí fialově, ne, to asi neklapne, to opravdu ne. Dobře, tak podle mých představ tady žádná není, tak zkusíme tuhle, je to hezká. Tak nějakou pidi lampičku bych chtěla tady na tom. Jakou hezkou máte? To jste růzva, že jo? No ježíš, proč to kazí? Co je tohle? Tam někdo chce naštvat. Jo, to by šlo. A kytičku malou nějakou? Já jsem fakt posedlá kytkama. Ne, jako já to vím. Já musím mít všude kytku. Jinak se mi to nelíbí. Jako maličkou tuhle. No, ta je superová. Nějakou malou sošičku. Sošičku. Ale tady ptáka ti dám na to. Ne? Nechceš ptáka? Ne? Tak ne. Ptáka ne. Co to je zase? Ah. Ne. Ještě bych tu dal nějaký obr... Nebo ne? Bych to možná nepřeplácevala. Musí to být takhle. Takže pro dnešní díl máme ložnici hotovou. Vám, že se vám líbí, mě to dá hrozně, já bych se tam hned nastěhovala. Ta ložnice se mi, na tu jsem pyšná, to se mi fakt moc líbí. Takže tohle je pro dnešní díl všecko, mějte se krásně a zase příště, ahoj!